Co to chcete? Že ono to má něco společného s tím vaším šmejděním po vsi a ze studničkou. My jsme si to všimli. Vy jste od těch památkářů? Tak necháte to zbourat? Ale jo, foťte si, co chcete. Začneme na půdě. Krofias je původní, ten nikdo neměnil. Prý se na něm oběsil nějaký Němec, co nechtěl do odsunu. Tak tuhle bednu jsem snad nikdy neotevřel. Ta tu asi zůstala po Němcích. Není možné, to jste tu našel? No to je celá naše rodina. Táta, maminka, já a můj starší bratr Rudolf. No, o tom vůbec nevím, co se s ním po válce stalo. Naše krátce na to odvezli s několika dalšími Němci z vesnice, neznámo kam. Pamatuju si, že teta si směla zabalit jen to nejnutnější. Kufry nesměly vážit víc než 50 kilo a balila je pod dohledem českých vojáků. Už jste tady zase? Že někoho zabili, o tom já nic nevím. A víte, jak by to dopadlo, kdyby Němci vyhráli? Aby jsme tady všichni mluvili německy, anebo by jsme tady vůbec nebyli. Zabili je, ale já vím dobře, kde jsou ty hroby a kde je zakopali.